Vážené kolegyně, vážení kolegové, vítám vás u 8. lekce z předmětu Úvod do geografických informačních systémů. Dnes se podíváme na další část, která následuje po tom, co jsme data byli schopni sebrat a nějakým způsobem je uložit, tak nyní je budeme dále zpracovávat. Abychom mohli dále zpracovávat data, musíme vědět, co v nich je. Pohovoříme tedy něco o metadatech, řekneme si, jakým způsobem lze data uchovávat a potom se dostaneme k tedy tomu dalšímu zpracování dat. Dnes probereme ty geometrické transformace, zpracování obrazu, převody mezi reprezentacemi, aspoň ty první dva z nich. Nejdříve se tedy pojďme podívat na to, co jsou to metadata. Metadata se dají laicky vysvětlit jako data o datech. Může to vypadat trošičku divně, pokud se s tímto pojmem setkáte poprvé, nicméně v podstatě se jedná o informaci o tom, co je v datech uloženo. Metadata asi nemají příliš smyslu v momentě, kdy jste si data vytvářeli sami a máte tedy velice dobrý přehled o tom, co v těch datech je uloženo. Ovšem v momentě, kdy data vytvářel někdo jiný a třeba neúplně šikovně nazval názvy některých sloupečků, tak se může stát, že vy nevíte, co v těch datech přesně je. To znamená, metadata obecně jsou důležitá v momentě, kdy pracujete s daty někoho jiného. A což se vám často stává právě v momentě, kdy přebíráte data už z jiných existujících zdrojů, to je to, čím jsme končili tu minulou přednášku, tou konverzí geografických dat. V podstatě jde o to, že vy se můžete s obsahem dat pomocí metadat seznámit ještě předtím, než data fyzicky prohlížíte. Takže máte možnost nejenom ušetřit čas tím, že byste procházeli velké datové objemy, ale i zjistit, co je obsahem těch dat předtím, než si je třeba od někoho koupíte. Takže to je význam těch metadat. Jak říká ten poslední bod, tady pomáhají lépe organizovat a udržovat přehled nad daty. Takže zase v momentě, kdy jste v organizaci o více pracovnících, o několika třeba odděleních, které pracují s geografickými daty, tak pomocí metadat můžete mít přehled o tom, co ty druhé pracoviště s metadaty, tedy s daty dělají, jaká jsou metadata. Jenom odbočka, metadata vám v podstatě automaticky vznikají v ArcGISu, když zpracováváte jakoukoliv vrstvu, tak se vám tam vytváří metadatová informace. Když se podíváte do ArcKatalogu a podíváte se na ty tři záložky, máte tam jednu záložku je content, tedy obsah dat, druhá je preview, kde se můžete podívat v náhledu na data a ta třetí právě říká metadata. Takže tam se můžete podívat u datových sad, které jsou korektně vytvořeny, by měla být i metadata. Co každá metadata musí obsahovat? Za prvé informaci o tom, co je obsahem dat, to znamená tematická složka, například říční síť. Prostorové rozlišení a popisné rozlišení. Takže k tomu prostorovému říční síť České republiky, popisné informace tedy o názvech vodních toků, o průtocích třeba a tak dále, to znamená, co to obsahuje za atributové sloupce, a časové k jakému časovému intervalu nebo k jakému datu jsou ta data aktuální. K tomu prostorovému rozlišení ještě další informace, samozřejmě přesnost těch dat, někdy udávané jako měřítko mapy, někdy jako přesnost určení bodu, záleží na tom, takže to je jenom doplnění k tomu prostorovému rozlišení. Další formát dat, tak zase musíte vědět, jestli načtete ten typ souboru, nebo třeba tu část databáze, pokud by to bylo databázově uložené, ve kterém je to poskytováno, jak to získáte ta data, jestli stáhnete z internetu, musíte někde sehnat nějaké DVD médium nebo něco takového.
Datum pořízení dat, případně aktualizace dat, zase to nemusí úplně korespondovat s tím časovým rozlišením dat, protože data mohla být pořízena někdy, ale aktuální jsou, no byla někdy jindy v minulosti. Velmi důležitý je také kontakt na pořizovatele těch dat nebo správce těch dat, protože tam přes ten kontakt můžete zjistit o těch datech jakékoliv další informace. I metadata mají předepsáno formátování, jak mají být uložena, tak aby mohla být i strojově čtená. Tady máte uvedeno několik standardů. Není náplň tohoto kurzu je procházet. Takovým dobrým vstupem do světa metadat, pokud byste se o to někdy profesně blíže zajímali, tak jsou metadata, která jsou vytvářena podle direktivy Inspire, která se vztahuje v podstatě na veškerá geografická data v Evropě, v Evropské unii. A tady máte odkazy tedy na implementační pravidla Inspiru pro metadata a ukázku, jakým způsobem můžete s metadaty pracovat tady přímo na tom geoportálu národním. Takže tolik na začátek k těm metadatům, k datům o datech, abychom uměli s nimi pracovat. Další část snímků mluví o tom, jakým způsobem data můžeme uchovávat v momentě, kdy je máme tedy získána, takže můžeme v podstatě rozlišovat tři různé způsoby uložení, když tedy teď se nebudeme bavit o tom, jestli v databázi nebo v souborové struktuře, to už jsme probírali při tom začátku toho sběru dat, ale z hlediska rozdělení na geografické oblasti mluvíme o pravidelném, nepravidelném nebo bezešvém způsobu uchovávání dat. Pravidelné oblasti v podstatě vycházejí z kartografického principu, z kartografického způsobu využití GIS, z toho kartografického přístupu ke GIS. To znamená, že data sbírám a pak z nich vytvářím nějaké mapy, nejčastěji po mapových listech. Také často starší data právě mají toto uspořádání, protože prostě byla získána vektorizací mapových listů. Další způsob rozdělení je dělení na oblasti, které jsou nepravidelné, což mohou také být mapové listy, vezměte si třeba klad turistických map, ale to není úplně typický příklad. Většinou je to nějaké zájmové území, ať už je to katastrální území, pověřená obec, území národního parku, okres, kraj a tak dále. A toto členění je většinou typické pro projekty, které se zaměřují na evidenční GIS. Evidují nějaký stav o území. Potom to poslední bezešvé dělení, to není vlastně dělení na oblasti, ale všechna data, všechna zájmová data mám v jedné databázi. To si můžete dovolit v momentě, kdy máte dostatečně silný stroj, který vám tyto informace pojme. Takže tady například jsou to data z celé České republiky. Ono je to ale otázka, jestli je to skutečně bezešvé uložení dat, protože v tuto chvíli jsme na bezešvém uložení oblasti České republiky, ale z pohledu Evropské unie jsme zpátky v tom dělení na oblasti, na ty nepravidelné oblasti, na ty ostrůvko, na to ostrůvkovité dělení. Takže v podstatě rozdíl mezi tím nepravidelným dělením a seamless je v tom, jakým způsobem, v jakém kontextu se na to díváme. Takže to by bylo všechno k tomu uchovávání a pojďme se podívat už na to zpracování dat. První skupinou operací ze zpracování dat jsou geometrické transformace. Pojďme se tedy na ně podívat blíže. V geografických informačních systémech můžeme používat jak třídimenzionální, tak i dvoudimenzionální transformace. Co se týká 3D transformací, tak těm se věnuje matematická kartografie a těmi my se zabývat nebudeme. Nicméně v momentě, kdy máte nějakou naskenovanou mapu, která nemá ani souřadnicový systém a chcete ji dostat do
GIS zobrazit ji v souřadnicovém systému, tak v podstatě nemáte moc jinou možnost, než použít dvoudimenzionální transformaci. Pokud tedy nechcete rekonstruovat mapové zobrazení, ale to bychom se dostávali někam úplně jinak. Takže my se podíváme teď na ty 2D transformace a jenom do hloubky si prohloubíme to, co jsme už zmiňovali u digitalizace a u skenování. O co v podstatě jde? Já tady mám nějakou zdrojovou soustavu, to je to třeba ta naskenovaná mapa, a já vím, že tu mapu chci umístit do souřadnicového systému někam sem. Pak naskenuju další mapu, budu ji chtít umístit vedle a tak dále a začne mi tam vznikat obraz složen z několika mapových listů. K tomu, abych toto mohl realizovat, potřebuji takzvané identické body. Už jsme si to také zmiňovali. Je to bod, který známe jak v té zdrojové soustavě, tak v té cílové soustavě. Známe jeho souřadnice. Že máme jednu dvojici XY souřadnic, druhou dvojici XY souřadnic. Říkali jsme si, jakým způsobem volit identické body, že by měly být po okraji toho transformovaného území, to znamená tam v tom předchozím příkladě to byly třeba rohy mapového listu. Tady vidíte ten příklad, jak by to vypadat nemělo. Co to je další pojem? Transformační koeficient. V podstatě na základě těch identických bodů vy vypočtete transformační koeficienty. Vypočtete, zjednodušeně řečeno, o kolik tu mapu máte posunout, o jaký úhel natočit a jaký máte zvětšit nebo zmenšit. To je ten nejčastější příklad. Většinou se používá víc identických bodů, než je nutné k tomu, abyste ty transformační koeficienty spočítali. A díky tomu, že tedy máte víc informace, než potřebujete, máte nějaké takzvané nadbytečné pozorování, můžete provést vyrovnání, minimalizovat chybu z těch identických bodů. Když by samozřejmě byly všechny odsunuté úplně dobře, úplně správně, tak by vám ta suma rozdílů, kterou byste ve metodu nejmenších čtverců vypočítali, tak by vám dala nulu. Ale pravdou je, že v realitě se vám toto nikdy nepovede, když budete třeba potřebovat, řeknu, dva identické body pro výpočet transformačních koeficientů, což je příklad lineární konformní transformace, ukážeme si za chvíli, a budete mít místo toho tři, provedete to vyrovnání metrů nejmenších čtverců, tak vám vyjdou určité odchylky. A ty odchylky, které vám vyjdou, vám hovoří o přesnosti té transformace. Takže když vám vyjde odchylka třeba půl metru, tak můžete říct, že ta transformace je přesná na půl metru. Tato informace, ovšem pozor, platí pouze uvnitř oblasti definované identickými body. Neplatí vně. Takže to je důležité si uvědomit. My si tady povíme o třech základních transformacích, je to ta lineární konformní, afinní a projektivní, protože to jsou ty, které se nejčastěji v GISech vyskytují. Lineární konformní transformace nedělá nic jiného, než že tady v tomto případě tento čtverec vezme, posune ho, otočí o nějaký úhel a v tomto případě ho zvětšila, to znamená změnila měřítko. Dá se to vyjádřit rovnicemi, kdy možná ještě lépe je to vidět tady v tom maticovém zápisu. Vidíte, že tady máte nové souřadnice x, y, které říkají, že vezmete staré souřadnice, vždycky berete bod po bodu, takže byste brali v tomto případě pro 4 body tady toho čtverce. Vezmete jeho staré souřadnice, otočíte to o úhel beta, to je tento úhel, posunete to o tyto dvě hodnoty A a B a změníte měřítko. Když budete mít M rovno 1, jedné měřítko se nemění, že jo? Když budete mít tam dvojku, změní se dvakrát a tak dále. Transformační koeficienty u této transformace
lze vypočítat ze dvou dvojic identických bodů. To znamená, když chcete zjistit nějakou přesnost té transformace, musíte mít aspoň tři identické body, aby došlo k nějakému tomu vyrovnání metodou nejmenších čtverců. Poslední poznámka, která tady je uvedena, je, že pokud M je rovno 1, hovoří se o Helmertově transformaci. A když si budete pamatovat lineární konformní transformace, ať to stačí. Tady máte ještě jednou tu informaci o LKT bez všech vzorečků, to znamená data posune, otočí, změní měřítko, co je důležité si uvědomit, že ta transformace zachovává tvar objektu. Jestliže to byl ve zdrojové soustavě obdélník, bude to obdélník i v té soustavě cílové, tam, kam jste transformovali. To se bohužel nedá říct o transformaci afinní, která je velice často v GIS používaná a nabízená jako první, ale není příliš vhodná. Afinní transformace totiž má takzvanou neuniformní změnu měřítka, takže může docházet k takovémuto zkosení obrazu. Máme zde zase nastíněné rovnice, je tady i ten maticový zápis, bohužel tady už je tady třeba dobře patrný ten posun pořád, ale vlastně tu změnu měřítka máte smíchanou dohromady s tím otočením, takže to už se z toho nedá vidět úplně čistě. Transformační koeficienty lze spočíst ze tří dvojic identických bodů, takže potřebujete-li zjistit přesnost afinní transformace, potřebujete alespoň čtyři identické body. Máte tady zase to shrnutí, afinní transformace posun, rotace, neuniformní změna měřítka a to znamená, že vám to nezachovává tvar. Poslední transformací, kterou budu zmiňovat do detailu, je transformace projektivní. A ta projektivní transformace, představte si to, jako byste si vzali arch papíru a ten různě naklápěli a koukali se na ně ne ve 3D, ale ve 2D, tak on vám začne vytvářet různé, ale pořád stále konvexní tvary. Bude to nějaký lichoběžník, případně nějaký obdélník a tak dále. V podstatě se dá říct, že ta projektivní transformace vám umožní lichoběžník, protože tady je to, říkal jsem to nejdřív s tím příkladem, že z obdélníku vám to udělá lichoběžník, ale ono se to dá použít i obráceně. Když máte mapový list s nějakou srážkou, ona samozřejmě není okem viditelná, ale může tam být, tak z toho nepravidelného tvaru, z obecného čtyřúhelníka, který je konvexní, vám to vytvoří obdélník, to v tomto případě čtverec, což se dá s výhodou použít pro transformace mapových listů. Tady totiž platí, že pro projektivní transformaci potřebujete právě čtyři identické body k tomu, abyste spočetli ty transformační koeficienty. A pokud k tomu nepřidáte pátý, tak sice tedy nemáte informaci o přesnosti té transformace, ale víte, že to máte roztáhnout, ten mapový obraz, do rámu mapových listů. A pro tyto speciální případy se to používá, protože potom vám krásně ty mapové listy, které skenujete za sebou transformujete, navazují. To znamená, že ta vrstevnice, která vychází z jednoho mapového listu, tak se vám vrací potom, nebo pokračuje na tom dalším mapovém listu a navazuje to. Takže tato transformace je vhodná pro mapové listy. Existují polynomické transformace vyšších řádů, to znamená, že ty souřadnice se tam vyskytují na druhou, na třetí a tak dále. Ty my probírat nebudeme, nicméně zase používají se pro nějaké odstranění, důmyslnější odstranění srážky mapového listu a pro zájemce a pro geomatiky vlastně povinně se to rozebírá v předmětu teorie tvorby geografických, pardon, technologie tvorby geografických informačních systémů. Shrnutí těch projevů transformací, tak tady máte
vezme to, pardon, od spodu, rotace, změna měřítka, afinita, projekce, to jsou ty rozdělení těch jednotlivých věcí, které se tam mohou udát. Takže vždycky použijte znalosti, které jste se dozvěděli dneska, k tomu, abyste vzhledem k vašim datům použili vhodnou transformaci a nevybírali prvně tu afinní jenom proto, že ji prostě software poskytuje jako přednastavenou. Nad vektory potom můžeme pracovat s dalšími geometrickými operacemi a to jsou takhle, ještě řeknu, ty transformace samozřejmě můžete dělat jak nad rastrem, tak nad vektorem, nad obojím. Geometrické operace, které vidíte tady, jsou specifické pro vektory, kdy v podstatě zaprvé můžete interaktivně editovat, máte vyzkoušenou semestrální práci, můžete nějakým způsobem třeba automatizovaně snižovat vrcholy, řeknete, vypustíte každý desátý vrchol, případně vypustíte příliš vybočující vrcholy, to už souvisí trošku s generalizacemi. Naopak můžete počty vrcholů uměle navýšit a potom, to znamená, dáte tam doplnit nějaké body a tyto body potom rozmisťujete, zachytáváte lepší tvar řeky například nebo něco takového. Co dál můžete dělat je to, že prokládáte měřené body křivkou, což se zase s výhodou používá při tvorbě vrstevnic, kdy si naklikáte opěrné body křivek a ty křivky tam potom dokreslujete, pokud jste pracovali někdy s nějakým grafickým softwarem, třeba Corelem, tak to asi znáte. Matematické pozadí potom získáte v předmětu GPM, geometrické počítačové modelování. Tak u rastrových dat, tam jde většinou o zpracování obrazu, kde se používají nástroje zvané jako image processing, více v předmětu dálkový průzkum země, tady nemáme prostor na toto rozebírat. V GIS obecně už se pracuje s daty, které jsou takovýmto způsobem předzpracované. Tady jenom vyjmenování některých těch funkcí, dají se v rastru vyhledávat hrany, dá se rastr vyhlazovat, zaostřovat, možná znáte řadu těch operací z digitální fotografie, upravovat histogram, prahovat ten histogram, to znamená rozdělovat na nějaké jiné kategorie, jas, kontrast, odstranění nečistot, to jsme zmiňovali už u skenování, mozaikování, slučování rastrů do sebe, klasifikace rastru, vzorkování, více tedy digitální průzkum země, předmět na katedře kybernetiky k tomu zpracování obrazu. Další operací zpracování prostorových dat nebo geografických dat může být vektorizace nebo rasterizace. Zaprvé data třeba máme jako rastr a potřebujeme je pro nějaký mapový výstup, tisk, chceme je vektorizovat. Zase naopak pro některé analýzy máme data vektorová, typicky vrstevnice, ale pro analýzy nad terénem je potřebujeme mít v rastru, takže převádíme do rastrové podoby, vytváříme z toho nějaký povrch. Takže musí existovat převody mezi reprezentacemi, což je tedy vektorizace, rasterizace, a potom různé druhy interpolací, o kterých si povíme příště. Tady vidíte dole na obrázku rastr schválně silně zvětšen. Vidíte k tomu korespondující vektorovou reprezentaci i co se děje, jak už jsme zmiňovali v momentě, kdy provádíte vektorizaci a rasterizaci pořád dokola. Vzpomeňte si, mluvili jsme o tom někdy u reprezentací, kdy jsme si říkali, že někdy je důležitější ten vektor, někdy rastr a že se drží takzvaná hybridní reprezentace, potom to znamená vektor i rastr a jeden z toho je primární. To bych ale se opakoval, takže pojďme se teď podívat blíže na první z těch převodů a to je vektorizace, což, jak již z názvu plyne, je převod rastru na vektor. Obecně je to složitější proces než rasterizace, protože musíte vlastně z těch jednotlivých buněk rekonstruovat vektorové objekty. Existují
Tři základní metody: ruční, poloautomatická, automatická, takže si o nich něco povíme. První je vám důvěrně známá, to je to, co děláte v semestrální práci. To znamená, že máte k dispozici rastrový podklad a vy na základě vašich znalostí, schopnosti čtení té mapy vytváříte vektorovou kresbu a na základě metodického předpisu, který máte k tomu cvičení k dispozici nebo k té semestrální práci. Existuje i takzvaná čtvrtautomatická kresba a to je to, že se vám to třeba aspoň přichycuje na existující linie a vektorizujete to potom středem. Nicméně to se dá využít dobře hlavně na černobílá data, na ta barevná data, která máte, to moc nejde, respektive museli byste to pokaždé pro každou barvu, pro každý jev tedy filtrovat na černobílá data. Víc o tom filtrování, prahování, abych mluvil korektně, si povíme u té poloautomatické vektorizace. Poloautomatická vektorizace funguje tak, že vy vidíte nějakou linii, zvolíte její počátek a ten software se nějakým způsobem snaží odhadnout, kudy ta linie vede. K tomu pomáhá nastavení určitých parametrů, o kterých si povíme za moment, k tomu se vrátíme. A teď se podíváme ještě nejprve na rozdíl mezi vektorizací linií a polygonů, na ty dva módy poloautomatické vektorizace. Poloautomatická vektorizace z principu nejde použít u bodů, protože tam, prostě tam, kde kliknete ten první bod, tam se umístí souřadnice toho bodu. U toho přichytávání na okraj mluvíme o polygonech, u přichytávání na střed mluvíme o vektorizaci linií, tam je to trošičku složitější. Pojďme si to vysvětlit na tomto obrázku. Představte si, toto je raster, který pro teď představuje linii, je to silně zvětšené a my víme, že bychom chtěli vést tu linii někudy tudy, tu vektorovou. Když to nechceme dělat my, ale chceme, aby to dělal software, tak ten software musí provést takzvanou skeletizaci. To znamená, že z obou stran odebírá postupně buňky té linie, až vznikne tento skeleton, tato kostra, a tato kostra je zvektorizována. Vy tady jste někde klikli a na obě strany se prostě zvektorizovala linie. Vektorizace polygonu z tohoto pohledu je jednodušší, protože se zvektorizuje okraj toho zhluku bodu, pokud by to reprezentovalo zrovna polygon. Takže vektorizace bodů, kam kliknu, tam bod je. Vektorizace linie musí dojít ke skeletizaci. Vektorizace polygonů vyhledává, kde ještě je ta správná hodnota pixelu a kde už není, a tam dělá linii. Jak jsem zmiňoval u té poloautomatické vektorizace, tam je důležité nastavit několik parametrů, které když nastavíte dobře, tak vám to bude vektorizovat poměrně slušně. Pojďme se na to nastavení podívat na následujícím příkladě. Zaprvé máte tento obraz a vy ho musíte vyprahovat na to, co budete vektorizovat a co ne. To znamená rozdělit to striktně na černou a bílou. Což někdy nemusí být úplně jednoduché. Všimněte si tady v tom zvětšení, že skutečně nejde o žádnou žádný šedotón, ale je to prostě černobílá. Vidíte tady prostě černé pixely, bílé pixely. Co můžete definovat dál? Definujete maximální šířku linie. Takže v tomto případě, dejme tomu, to bude odhaduji 5-6 pixelů. A pokud kliknete sem, tak se začne linie vektorizovat do té doby, dokud se nerozšíří někam dál. To znamená, tady v tomto případě se nikde nerozšíří, takže by se to zvektorizovalo takto. Kliknuli sem, začne se vektorizovat linie, ale tady se mi to rozšiřuje, to znamená, tady někde by se mi to zastavilo a už by to nešlo dál, protože by nevědělo, co s tím. Tímto způsobem vektorizovat přerušovanou čáru samozřejmě není ideální stav, protože kliknete sem, ono vám to zvektorizuje kus čáry, zase musíte kliknout a tak dále.
Proto můžete definovat i takzvanou akceptovatelnou mezeru, to znamená maximální šířku v pixlech, kterou ten software přeskočí. On se dostane sem a tady začne zjišťovat s tímto poloměrem, jestli se tam nachází nějaká další linie. Najde jí tady. Ovšem zase, kdyby to, dejme tomu, bylo vektorizováno tato linie, takto definovan poloměr, tak on by našel toto a našel by toto. A mohl by, nebo nevěděl by kam, to znamená, stejně by se ptal na rozhodnutí, kam má pokračovat. Proto můžete definovat i akceptovatelný úhel. To znamená, že vy řeknete, kterým směrem se má koukat ten kruh z toho předchozího vyhledávání, zúžíte na kruhovou výseč a tím můžete vyloučit to odbočení do strany. Teď jde ale samozřejmě o to, jaké máte v datech šířky linií, jaké máte mezery v čerchovaných liních a jak se vám ty linie ohýbají. A podle toho, jak ta data vidíte, jak je máte, jak si je proměříte, tak to musíte nastavit. Když to nebude to vaše nastavení odpovídat datům, tak samozřejmě vám ta poloautomatická vektorizace nebude dobře fungovat. Poslední parametr, který tady je zmíněn, je ještě kvalita podkladu. Tento podklad bych označil za, dejme tomu, středně kvalitní, protože tady třeba dochází u těch liní, které bychom také chtěli vektorizovat, k tomu, že ta kresba je velice řídká. Je to dáno tím, že to bylo světlou barvou. Zase důležité je, když nastavíte, že tento podklad je pro vás velmi kvalitní, tak se stane to, že ten software bude toho méně se snažit odhadovat, víc se vás tím pádem bude ptát. Když řeknete, že toto je velmi nekvalitní, tak ten software se bude snažit víc hádat, než odpovídá skutečnosti a bude často vektorizovat nesmyslnou kresbu, spojovat věci, které by spojeny být neměly. To znamená, i tu kvalitu podkladu musíte trefit k tomu, jaká skutečně je. Nastavování těchto parametrů chce určitou uživatelskou zkušenost a není to jednoduchá věc, ale pokud to zvládnete nastavit, tak vám to může ušetřit poměrně dost práce. Takže to je k poloautomatické vektorizaci, která je asi nejčastěji používané. Samozřejmě software od softwaru, ty parametry se mohou trošku lišit, mohou se jinak jmenovat a tak dále, ale pro tu základní představu tu máme na základě toho obrázku. Co se týká rozpoznávání písma na mapách, už jsem zmiňoval u atributových dat, že využití OCR, Optical Character Recognition, jsou tady silně omezené. Tak, tady máte zase nějaké příklady těch softwarových nástrojů pro poloautomatickou vektorizaci. Automatická vektorizace samozřejmě využívá podobných principů jako ta poloautomatická. Mluvím tady tedy o tom vyhledávání kostry, mluvím tady o vektorizaci polygonů i těch bodů. Tam v podstatě dochází k tomu, že se hledá kostra nějakého kruhového nebo čtvercového objektu, hledá se ten střed, že jo. Důležité ale je, že tady to probíhá bez aktivní účasti operátora. Operátor řekne, chci tento raster zvektorizovat, provede se celá vektorizace a následně se pracuje s tím, co ten software vyprodukoval a musíte tu kresbu takzvaně vyčistit. Musíte ji projít, jestli tam je zvektorizováno to, co má být, a není zvektorizováno to, co nemá. Obecně se dá říct, že když to použijete na mapu, která nebyla předtím tištěna digitálně, tak se vám z toho stane noční můra, když to budete editovat, a prostě není to vhodný způsob pro třeba staré mapy nebo pro mapy, které mají velmi hustou kresbu. Spíše se dá říct, že pro kartografické originály, když máte třeba naskenovanou vrstvu jenom vrstevnic, tak to můžete tu automatickou vektorizaci na to celkem dobře použít.
Tak tady princip té automatické vektorizace, já už jsem ho zmínil na tom předchozím snímku, takže tady už to nebudu procházet znovu. Já vám dám trošku času na to si to přečíst. A jak už jsem zmiňoval, po té vektorizaci musíte data upravovat a máte tady ukázku tedy ArcGIS s modulem ArcScan, že tam můžete použít tu vektorizaci, ten software, se kterým se můžete potkat v rámci našich laboratoří. Další převod mezi reprezentacemi, poslední, kterým si budeme dnes zabývat, je rasterizace. Princip rasterizace je velice jednoduchý. Vezmete si vektorovou kresbu, tady vidíte třeba tu vrstevnici naši už dobře známou, překryjete ji rastrovou křížkou o zvolené velikosti buňky a tam, kde se nachází linie, vložíte do buňky rastru hodnotu té linie, třeba nadmořskou výšku té vrstevnice například. Je důležité určit si správnou velikost buňky, ani velkou, ani malou. Odkazuji na rastrové reprezentace, kdy jsme se bavili o vlivu velikosti buňky na výslednou podrobnost těch dat a datový objem samozřejmě. A v podstatě by se dalo říct, že ta rasterizace je takto velice jednoduchá. Pokud se v té jedné rastrové buňce nachází pouze právě jedna vektorová informace, není to problém. Kdy to problém začíná být? Začíná to být problém v momentě, kdy pro tu jednu buňku toho rastru, kterou jsme si určili, najednou je potřeba uložit víc vektorové informace. O co jde? Pojďme se na to podívat tady na obrázku. Tady vidíte rastrovou buňku a vidíte, že tam chci uložit, dejme tomu, nějaký les, vodní tok a zároveň by se tam měla uložit louka. Dochází k těmto situacím, samozřejmě vždycky k ním bude docházet, vy můžete volit tak jemnou síť, jak vám to jenom hardware, software dovolí, ale vždycky tady bude třeba nějaká malinká buňka, kde se vám ty tři kategorie potkají. Stejně tak se to může potkat u linií, příklad tady nějaký vodní tok vrstevnice, případně u bodů. Máte tady dva modré body, jeden červen. Do té rasterizované buňky já mohu uložit pouze jednu informaci a proto se používá za prvé metoda dominantního typu. Metoda dominantního typu říká, které plochy je tu nejvíc u polygonu, tu mi sem ulož. Tady dominantní typ říká, která čára je nejdelší, plochu nemůžu tady vyjádřit, ale která je nejdelší, tu mi sem ulož. Metoda dominantního typu je to pořád, ale u bodů rozhoduje počet těch bodů. To znamená, když je tam víc bodů, ty tam ulož, takže tady se ukládají ty modré body například. Existuje ale i jiná metoda, to je metoda nejdůležitějšího typu. Ta mi říká, třeba dělám nějakou mapu pro vykazování dotací v Evropské unii, to znamená, je pro mě důležitější louka než les a řeknu, že tedy důležitější typ se tam ukládá. Takže tady, i když je té louky tady míň, uloží se mi louka tady. Tohle má logiku zase, vytvářím-li nějakou mapu, tak asi nechci, aby byla řeka přerušovaná vrstevnicemi, to znamená řeknu, ulož mi tam, v případě, že dochází ke konfliktu, ulož mi tam informaci o té řece a tady je zvolena ta červená barva, nějaký důležitější bod. Metoda centroidů. Tady pozor na to, nejedná se o centroid polygonu, ale o centra těch buněk. Tak metoda centroidů se dá použít jenom pro polygony, protože tady je to jasné. To, co padne, jaká informace padne do středu té buňky, tu tam uložím, takže tady ukládám tu vodní plochu.
Ale představte si, tady třeba pro linie, tak mě tady povede takto, takto mi tady povede vrstevnice, povede mi přes celý mapový list, ale nikde se neprotne přesně se středem té buňky. To znamená, že by se mi tam ta vrstevnice vůbec neuložila. Takže metodu centroidu nemůžu použít u linií a analogicky pochopitelně ani u bodů. Ta pravděpodobnost, že by některý z těch bodů padl přesně do toho centra té buňky, je samozřejmě minimální. Takže to je opačný převod z vektoru na raster, rasterizace. Na závěr dnešní ještě tady jeden snímek, který vám ukazuje ty tři metody, metodu centroidu, dominantního typu a nejdůležitější kategorie pro polygony, takže tady si to můžete prohlédnout, jak se ten výsledný obraz mění vlastně v závislosti na tom, jakou metodu řešení konfliktů jste zvolili. Vidíte, že tady ten výsledek je jiný než tento výsledek a než tento výsledek. Tak, na závěr tedy připomínám ještě poslední věc, ten hybridní datový model, který už jsem dneska také jednou připomínal. Vždycky, pokud převádíte mezi reprezentacemi, musíte mít jednu reprezentaci primární a tu druhou z ní odvozovat. Takže většinou je vektor ten primární, dejme tomu, že máte vektorové vrstevnice, dojde tam k nějaké terénní úpravě, změní se ty vrstevnice, vy ve vektoru předěláte a musíte z toho přegenerovat znovu ten raster. Tak, to už je od dnešek pro mě vše, já děkuji za pozornost.